Proboha, najednou se kvůli tomu drahému prstenu cítím tuze provinile. Sklidni se, Marge, jen klid, všem si fuk. Dobře, dobře, nejde vrátit, no. Skrývá za úsměv. Slzy štěstí? Chováš se k ní jak k nule, když nemáš prázdnej pupek. Cože? Jako manžel jsi snad horší, nežli Jindřich osmý. Jsi sobecká. Opravdu si veskrze a kolem, odporně obézní, pivem nalitý, jen sobecká.